večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Prosím vás, já se musím pozastavit nad dvěma věcma, které jsou na internetu dnes a denně. Jedno je takzvaná diskuze. To je pod každým textem, všude to jistě znáte. Jednak nevím, proč se tomu svinstvu říká diskuze, protože tam se většinou objevují nejsprostší výrazy nejhrubšího kalibru, často je to protizákonný, protože tam dochází k hanobení národa, rasy, přesvědčení a nevím čeho všeho. A mě to strašně ruší, když si čtu nějaký text, tam je rozhovor třeba s primářem o nějakým problému, to dočítáte, čtete a už vám tam vykukuje začátek té diskuze a tam je ty hajzle, jo, nebo tohle svini znám. Takže já nevím, za prvé, proč se tomu říká diskuze a za druhý, proč to pořád je. Já myslel, že to bylo kdysi, aby jsme viděli, co internet všechno dokáže v rámci komunikace. A myslím si, že ta doba se dávno přežila, že už by to být nemělo. A pak druhá věc, který nerozumím, jsou ty online rozhovory, kde vy teda přijdete, oni tam dají vaši fotku, jméno, kohokoliv, že jo, vyvedete rozhovor a ty dostáváte dotazy. Ptá se Čbánek, kolik jsi letos nahrabal? Nebo se ptá prostě Stonožka, čili vyvedete rozhovor s anonymama a on je legitimizovaný, jako by to bylo regulérní. Vy se tedy dáte v šanc a oni si vás takzvaně užijou. Já myslím, že to je škoda, protože na internetu už tak je málo místa. Tam máte text, který vás zajímá, bohužel zablokovaný často reklamou. K tomu máte dole diskuzi. Já nevím, jak vy, já už se tam skoro bojím pohnout. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Jsem si říkal, bude léto, pojedu někam na dovolenou, tak se takhle podívám, nejsem žádný pragocentrista, tak se takhle podívám, co se děje v regionech a vzal jsem si tadyhle časopis Patriot, to je Jindřichohradecko, krásný kraj. A podívejte se, tak jsem se mrknul, co tak můžu čekat, když tam třeba pojedu. A podívejte, jak to zhruba vypadá podle titulků, jo. Bodla druhá kuchyňským nožem do břicha. Babička ležela, mrchy kradly. Podřezal si žíly, mlátil je rukama a plastovou trubkou. Mávala sekerou, sousedka se bála. Třeboň obalamutil a okradl stařenku. A hlavním obsahem toho čísla, prosím vás, je aféra, která se týká kuňkajících žab. A abyste věděli, o co jde, tak jenom krátkej úryvek. Pán, říkejme mu třeba Vilém, má na zahradě druhým rokem malé jezírko a tohle jeho slov zjevně učarovalo žábám z nedalekého rybníku. Několik žab se sem postupně nakvartírovalo a začalo kvákat jako o život. To ovšem ruší souseda, pana Viléma, který je povoláním zedník a ten říká, že ho to tak ruší, že nemůže spát a kvůli tomu, že nemůže spát, že se nemůže soustředit a jako zedník tím pádem staví křivé zdi. Ale aby to nebylo všechno, tak ještě se stalo to, že manželka toho pána, co má to jezírko, si koupila, prosím vás, a nainstalovala keramickou žábu. To způsobilo takový poprask, že soused, pan Vilém, zavolal policii, protože se domníval, že si tam dali mechanickou ropuchu a ta tam prej teďko řve jako kráva. Takže, jak říká ten pán, co má keramickou ropuchu, říká, že má doma ještě zelenýho trpaslíka, vlastně vodníka, a že čeká, když se ozve pan Vilém s tím, že ten zelený chlap ho chce utopit. Takže tam na dovolenou asi nepojedu. To by bylo všechno, dámy a pánové. A dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je mi ctí, je česká architektka, ale světového jména, paní Eva Jiříčná. Paní Jiříčná, nejen, že mi ctí, že jste přišla, ale mám z toho i radost, protože zrovna teďko jsem tady nedávno viděl takovou diskuzi o architektuře v Praze, ono se to teďko trošku rozpoutalo, jednak v rámci Blobu, tam myslím, že vy byste mohla mít sympatie k té knihovně. No, kdybych někde měla sympatie, tak by něco bylo špatně, protože... No, taky protože jste žila s panem Kaplickým řadu let. No, vůbec do toho nepatří. Ne? Ne, vůbec a ne. A to by tak mohlo být, že byste třeba si rozuměli jako partneři a nerozuměli si v architektuře? To může jistě být, to jistě se taky velice často stává, ale... Jo, já to mám trochu s Ivankou, ale naštěstí nejsme architekti.
Tak vidíte, tak no, to ale, máte tak lepší. Vám se blob líbí? Jak se tomu tady tak říká? Nám se všem líbil, to byla celá komise a všichni jednohlasně rozhodli, že to byl nejlepší návrh, takže s Kaplickým to jako osobou nemělo co společného. No tak asi, znáte to, my tomu nevěříme, my to vycházíme to, z toho, že když jste spolu žili, takže... No samozřejmě před, já nevím, kolika lety, 30. No to my na to pak už tak nekoukáme do těch podrobností, že to je 30 let, ale když si to bylo a my to hned bereme, že to je rodinkaření. Normálně bychom spolu už do smrti neměli mluvit, tak jako proč ano. Si myslíte, že no, je ne, to ale, obráceně nějak, není? Ne, já, ale pak když je o takovouhle věc, jako je posuzování, tak tam se to hned k tomu dá, řekne se, no tak ona s ním žila, byla v komisi, čili ten neregulérní střet zájmů, rodinkaření a já nevím co všecko, ale... Čili to přejme. Přejme, no. Ale, co tomu říkáte? Na druhou stranu, tam kousek vedle jsou teďko takový ohromný díry, co má být ta knihovna nebo nemá být, a tam se dělá teda magistrála. A celkově se začíná objevovat taková diskuze, co ty velký hypermarkety a ty obchodní centra, ta kultura vlastně těch rodinných domků. Jak na to koukáte vy, tak vy žijete hodně v Anglii, v Londýně a tady ale taky a učíte tady, že jo? Už neučím, ale učila jsem 13. No a tak máte tady přehled, že jo? A taky tady máte realizace nějaký? Nějaký, no, tak co tomu tak říkáte, jak se rozvíjí třeba Praha po architektonické stránce? Jako každé město, myslím, ve světě, který znám, nebo se kterým jsem přišla nějakým způsobem do styku, tak samozřejmě supermarkety, obrovský shopping center, tak ty se rozrůstají všude a budou se rozrůstat tak dlouho, než se příští generace nebo nějaká generace naučí dělat něco jiného, než chodit trávit svobodný čas v obchodech. A no, ale to, jestli to možná, teda vůbec se to dožije, možná ne. Ne, možná budou pak jenom takový hangáry. Já myslím, že pak už nebude nic, pak vyťukáte na internetu černý kalhoty, žlutý sako. Protože vám to přinesou. Přinesou vám to. A nebo je druhá možnost, že budou obří hangáry a lidi budou spát u toho zboží. To je taky možný. Že nebudou už chodit domů. To je taky možný. No, si lehne do sejrů a tam sundá se... Sundá sako, lehne si na něj, pod hlavu si dá čepici. Já chodím spát v televizi, tam se spí, dobře. Já usnu u těch pořadů. A u těch koberců, tam se koberců taky, tam budou mladí, no, u koberců budou mladí. Třeba ta Praha by měla mít asi nějaký koncept urbanistický nebo architektonický? Já myslím, že Praha má urbanistický. Má. No já myslím, každé město, že jistě má několik pilných architektů a odborníků, kteří někde v kanceláři ten koncept zpracovávají, jenomže většinou ta skutečnost jde rychleji, tak když oni to zpracují, tak už je to všecko pozdě, tak začnou znovu pracovat, všecko to předělávají, nikdy se nedostanou k tomu, aby to opravdu bylo tak, jak to má být v budoucnosti, poněvadž to se vždycky dělá za předpokladu něčeho, co se nikdy nestane. No, pardon, abrakadabraka, my bychom se ještě podívali, takhle si pustíme některý z vašich realizací, ale třeba tohle, co to je? To je obchod, ve kterém se prodávají šperky a je tam schodiště, které shodou okolností vypadá jako DNA molekula, ale to je čistě jenom ze zákonů staticky, kde ta podpora pod schody musí procházet dvěma. A to je kde? To je v Liverpoolu. Prosím vás, a to se liší třeba projednávání těch věcí v Praze, v Liverpoolu, v Londýně? Vůbec ne, tam ne? Jsme zrovna tak, jako tady čekáme na povolení, tak tam jsme čekali skoro celý rok. Jo. Poněvadž je to v budově, která je historicky chráněná. A aha. Tohle... Toto je budova také v Londýně, ne také, ale ta je v Londýně. A to je přístavba nové budovy k budově ze 1726. Budově ze 1726. Ano, takže tohle to je nová přístavba a my jsme museli rekonstruovat dvě patra té původní budovy za to, aby nám povolili tu novou přístavbu. To je ta část té přístavby. To je ta část té přístavby. My jsme tam zasklili víceméně takový dvoreček. No ale to kazí panoráma, ne? Tohle kazí úplně všecko. Nejenom panoráma. Jo. No to je taky taková těžká situace. Se říká, jak jsou Angličani konzervativní a tak dále. Tak... Víte, to jsme si mysleli, že na tohle to nám nikdo nikdy nedá povolení, protože tahle ta hospoda na břehu Temže se jmenuje Trafalgar. Ano. A na to jsou Angličani velice pyšní, poněvadž tam chodí v neděli na pivo a pozorujou lodě na řece. A má to tradici, a že? Má to tradici. A ta budova vedle, tak ta je ještě starší, tohle je z 19. století, ale tam ta je ze 17. z 18. Aha. století, pardon.
A tady teď je taková střecha, která víceméně sloužila jako útulek chudých v období mezi různými válkami. No a my jsme tam navrhli ten hotel a čekala jsem, že všichni nám řeknou, že ať se to dáme do šuplíku a zapomeneme na to. A to snad byl nejjednodušší proces, který jsem v životě prožila. Oni vás vybrali takhle? No tak my jsme to navrhli a pak jsme požádali o povolení. No ne, ale vy jste to navrhli jaksi ke schválení, jestli to tam můžete realizovat a oni vám to dovolili. A vy jste tam měla nějakého známého nebo někoho? Ne. Kapický tam nebyl. Nebyl. Tohle je schodiště nějaké zajímavé? Schodiště. Tohle je do most do Ostravy. Most? Most. To jsou dva oblouky, nebo dva, ano. No, takhle to vypadá, dva zdvojené oblouky. Zase to by třeba musíte i spočítat v tom? No já, kdybych to spočítala, tak to vypadalo úplně jinak. To by to ty oblouky nebyly vidět. Na deštěstí já to neumím. Tak když to spočítají ty, co to umějí, tak to by je trošku tlustší, než já bych si to představovala. Já se s nima potom hádám. Mě zase uklidňuje, že to někdo počítá, aby to drželo. Abych na to nevěl autem a tak pak neříkali, že snad to jezdí, to vidíš, ne? Ale jinak je to krásné. Tohleto? To je oranžerie na prostě. To je oranžerie u nás, ano, že jo? Ano, to je za rohem. To je za rohem. No, tak to vám taky ještě prošlo. To je taky oranžerie. No, to je ten vnitřek oranžerie. A vy jste tady učila několik let, nebo učíte 13 ještě? 13 let na 13 útom. Let. Uh-huh. Abrakadabraka. Ale... Prosím vás, prosadit se třeba v Anglii, to je strašně těžký, že jo? My jsou konzervativní, nejradši mají Angličany. Či myslíte, že můžete vděčit za to, že jste se tam prosadila, nebo co myslíte, že byl ten důvod toho vašeho úspěchu? Já na to nedovedu odpovědět, protože já jsem se nikdy nestažila se prosadit. Já mám to štěstí, že mě baví to, co dělám. A já jsem to dělala samozřejmě ve dne v noci, protože mě to bavilo. No a někdo si toho možná všimnul, jako je pravda, že Angličani jsou konzervativní, ale na druhé straně zase Angličani myslí od jak živa respektovali cizince, to se jim taky musí nechat. Jako tak nechat. Takže já jsem podle Angličanů jsem britský architekt. A, pro mě jste britský architekt. A, jako my jsme si vás ale rádi přivlastnili zpátky. Vy jste odešla v kterém roce? V 68 před invazí. Před invazí. Vy jste vlastně byla netušila, netušila, že byla v té době vlastně v Británii. A oni vám nějak vzkázali, abyste se nevracela. Mě napsali, že výjezdní doložka je zrušena. Pas neplatný a návrat do vlastně nežádoucí. Nežádoucí? Nežádoucí. A co jste provedla? Já jsem, nevím, co jsem provedla. Já vstoupila jsem do Společnosti pro lidská práva, ale... No, tak to jo. Bylo hrozný. A proč jste vstala takhle společnosti? Já nevím, co mě to napadlo. Člověk, když je mladý, jo, tak dělá všelijaký věci. Já, abych řekla pravdu, já jsem vůbec nevěděla, co to je. Já, moje spolupracovnice, nebo žena mého spolupracovníka, aby byla přesná, to založila a já jsem to podepsala, protože se mi zdálo, že to je skvělý nápad, ale nikdy jsem na žádný schůzi nebyla, nikdo mě nikdy neřekl, co vlastně jde, ale podepsala jsem to, no, tak to stačilo. Když tady tolik let jste učila, jsme nadaný na architekturu? Určitě. Já svoje studenty nedám dopustit, jsem na ně nesmírně pyšná a myslím si, že architektura bude vypadat úplně jinak, až oni se dostanou. Až oni se dostanou, no a ono nezávisí to jenom na nich. No tak to ostatní. Taky investoři, že jo? Tak ty investorům se to bude tak líbit, co ty studenti budou dělat, že ty budou sypat peníze, že se v nich budou studenti potom brodit a budou stavět krásný stavby. Třeba ve Skandinávii nebo ve všech těch severních státech, kde ta výchova existuje, architekturu, se učí děti ve školách od velice mladého věku, chodí architekti do škol debatovat s hochy od pěti let nahoru. A myslím, že tam ta debata, anebo vůbec ten celý přístup k architektuře je jiný. Já jsem několikrát, jednak naši kanceláři se střídají lidi z celého světa, tak když jsme tam měli, několikrát jsme měli Švéda třeba, nebo teď máme někoho z Dánska a ty tady ty jsou nám hrozně vzdálený, ty severani. Tam je skoro nulová korupce, čili to jsou národy, které mi nerozumí. Tak si možná musíme naučit trochu porozumět.
nebo jich musíme sem pár přivolat, aby nás to naučili, jak to dělají. No ne, ale tak ono se to dá i prostřednictvím nějakých populárních forem, že jsou o tom nějaký pořady a diskutuje se o tom a tak. Když dáte dětem, 6letým dětem tušku do ruky, tak jim nechte navrhnout barák a to opravdu vám slibuju, že to bude mít větší smysl, než to, co navrhne vyzkoušený architekt. Já jsem strávila jednou odpoledne, nebo vlastně ne odpoledne, celý den se 70 dětmi z takové opravdu nejzanedbanější části Londýna, které v životě nekreslili, protože teď všechno se dělá na počítači. A já jsem s těma měla mluvit o architektuře a měla jsem je od 10 hodin od rána do 3 hodin odpoledne. Vycházeli jsme v 8 hodin večer, kdy se budova zavírala, protože až jich bylo 70, tak jsme začali všichni navrhovat, to bylo v Royal Academy, kde je takový velký dvůr a v tom dvoře tam se vystavují sochy normálně. No a tak my jsme spolu začali navrhovat, jako co by se na tom otevřeném prostoru dalo vytvořit. A všichni, včetně jako do jednoho studenta, ani chtěli jít na oběd, všichni najednou ta jejich tvořivá vášeň se projevila, ty papíry počmárali. A tak to začíná, ale jako tu příležitost měli asi jenom jednou v životě a už ji nebudeme mít nikdy. No já dokonce ani jednou. Vidíte? Se mnou tohle nikdo nikdy neudělal. Tohle, když to roztrhnem, tak máme každý půlku. Potom po pořadu bych si zkusil svůj první domek. Dobře. No. Eva Jiříčná. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Samer Issa. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste tam dělal nějaký tělocvik, než jste sem vešel? No, malinko. Jen takovou na rozhřátí. Co? Ale sebe rozhřátí. Ano, určitě. No, na vás, ano. Jo, a jinak jste tak jako celkově hodně maskovaný, no. Ale vy jste měl teď nějakou nehodu, jsem čet, že jo? Měl jsem nehodu, no, porval jsem se. No ne, ale já jsem četl, to bylo velmi jaksi gentlemanský, jste hájel nějakou slečnu, teda... No, jako dá se říct, ale jako bylo to spíš, že jsem šel ze psem, vyloženě... Jo, takhle, jako... tak to je velký rozdíl. No to, no jasně, velký rozdíl. Když se chceme dostat na držku nebo hajda. Ale tak to bylo tak, že jsem vlastně šel ze psem a slyšel jsem najednou řev, tak jsem utíkal vlastně a... Já myslím, ale že si ty brejle musíte sundat, protože já tam vidím sebe, to je nás blázně. Ale já mám teď ty... No tak když jste řekl za co, tak to nevadí. Jo, tak já to sundám. A pak mám pro vás novinku, takhle v místnosti se má čepice sundat, to víte. Ježišmane, to jo, ale já to mám jako image a určitě mi to necháte. Ale to tady byli jiný čepicoví frajírci. To je pravda, ale věřte, že já ji nesundám. A Bůh ví, co tam máte teda. No nic, vlasy učili, akorát, že prostě nejsem upravený. No vlasy tak. Asi ne, že ale vlasy jo. Bůh ví, co je v těch vlasech, že jo. Co myslíte? No tak jako normální člověk by to tam neměl, tu čepici, že jo. No u vás to ale... nevidět, co tam máte v té. No já se nemusím bát, nic není. No právě. A my kebulka, hele, to. A co, od kdy to máte teda? Tu čepici? Ne, to pod tou čepici. Já tam nic nemám, já tam nic nemám. Já taky ne, stejně se nemám. A to máte z vody, nebo z čeho to je? No, je to pravda, je to z vody, no. Co? Ne, a to takový prostě... voláky, jo? Mně se to líbí takhle ta čepice vyloženě, já to mám rád takhle, no. Mně ne, ale... Já to chápu, no, tak já to chápu, tolik nevidíte, jste starší a vidíte, že prostě... No ne, vy tady máte takový černý... Jiný, určitě, než... Vy tady máte takový černý stín. Tak já to dám takhle, nebo takhle to chcete. Já to nechci vůbec. Ne, v pořádku. Kdyby bylo po mým, tak čepice jde dolů, ale chápu, že s tímhletím tím... Tam je všechno naprosto v pořádku. A to nejde jako léčit, nebo co? Tam není co léčit. Ale ne. Nevážně. Já to tam... zahlídě, ale... Vy to zkoušíte, ale já ji nesundám. Já nic neskouším, já to zahlídě. No. A tak v cizině... Dobře, no tak jo, léčím, ano, máte pravdu, léčím. Čím to léčíte? No, to jsou takový zvláštní bylinky, na to se v tom koupu. No a zatím bez výsledku, jak zatím je bez výsledku, ale já věřím, že snad jednou to možná sundám, tu čepici. No tak to já budu věřit s váma, no. Tak to je dobře. A zkuste nějaký zahraniční léčby. Já jsem byl, no, v Rusku, ale spíš jako pivecky. V Rusku než... ne. A kde myslíte třeba? Tam jste to spíš mohl chytit, to musíte...
To musíte jinam, hele. Kam? A druhá věc je, ono to může mít i dopad. Na co? Na myšlení. Na myšlení? Ne, v pořádku. No to vy nepoznáte. Vám bude pořád dobře, hele. Zatím nikdo nic neříkal, kromě vás. No to vám nebudou říkat. Ale to je naprosto v pořádku, jako. Samere, dobrý, všechno dobrý. Všechno v pohodě. Všechno v pohodě. Právě mě už napadlo, jak jste udělal tu kličku. Náhodou to není první jako krok něčeho. Tak jsi říkal, že to zachvátilo. Ne, v pořádku. To dělám normálně, to dělám běžně. No běžně, jak dlouho to děláte? No 4 roky. 4 roky, no. A čepici, co z vás znám? 4 roky pořád, taky. Čili to může být od té zapařeniny. Ale ne, to není to. Čepice naštěstí strašně jako... Já nevím, jestli to vidíte přesto, ale ono to je strašně jako slabouký. Takhle přes čepici zatím nevidím. Nevidíte. Ale jsem rád, co jsem zahlíd stačilo. To mít na hlavě, jak mám beranici kolem krvi. To jako... To ne, ale... Okay. Ono totiž druhá věc je, časem budete muset dát větší čepici, že jo? Jako, že tam vyroste něco víc, jo, nebo co? No tak na tomhle je vidět, že to žije naplno, že jo? Jo, hejbe se to tam, jo. No, jo. Hejbe, jo. No teď ne. Teď ne, tak to je dobře. V průběhu času. To je super. V průběhu času. Počítáte s tím, to si necháte ne, já to beru tak, že prostě to je... Ale to stačí... Mně se to líbí a to je důležitý. Stačí pak si nákupní tašku, dát na ní kšilt a bude to dobrý. No, je to možný. A to, vám to dělá tak dobře? Mně se to líbí, ano. Ne, třeba doma jste bez čepice? Doma jsem bez čepice. Doma bez, no, čili úplně na holo i svítím, jako sundám prostě doma. A co? Já pak za chvilku sundám, protože já tam nic nemám, jako... Mám tam basy teda, takhle. Jako... Ale... Já bych musel se zeptat lidí, jestli o to stojí, abyste to sundal. Ne, oni sem přišli do divadla a my jim garantujeme určitý hygienický předpisy. Takhle. Já mám hygienu naprosto v pořádku. Cože? Že mám hygienu naprosto v pořádku. Hygienu jo, a mluvím o hlavě. A hlava souvisí s hygienou. Nebo hlava souvisí hygiena, s hygienou. Hygiena souvisí s hlavou, takhle. Proč mají doktoři roušku? Aby vám neflusli do ksichtu. No, proto máte čepici. Aby nelítali ty bacily. Aha, to já nevěděla, myslím, že opačně. No. Aby ty bacily na vás nešly, čili my jsme rádi, že máte tu čepici, ale... To je dobře, dovolili tak je to pro vaše bezpečí zároveň. Ne, to pro moje určitě. Určitě, určitě. No, ale na chvilku bychom to možná dovolili, ale jenom jako takový bonus za to, že jste sympatický. Jo, no. Tak to děkuju. A taky proto, že nevíme, jak to bude pokračovat, že jo? Já vás budu informovat o tom. No. Čili doma jste ale bez čepice a to se cítíte taky dobře. Jo, jo. A ráno, když stanete, tak hned hopla a... A jdu za psem ven hned, no, takže si ji vemu automaticky. Já to mám i tak, že vlastně... Jsem mluvil o hygieně a teď říkáte, ráno vstanete a jdete hned se psem. No jako, můj pes, já mám půlročního pitbulla, takže tam je opravdu problém v tom, že jako nevydrží. Takže já musím okamžitě nejdřív se psem. Jak nevydrží? Ráno. No, no počuji. Mluvíte se zkušeným kynologem, jako... abyste měl představu. Já mluvím o zvířeti. No já taky. A jaký mluvíte vy zvířeti? O psech. Já taky. Mám půlročního... Říkám se zkušeným kynologem. Joha. Ne gynekologem. Možná si odvětrejte. No, jako... Ale neříkal jste, že nevydrží. Nevydrží, jo, mám problém s tím furt ještě. No ne, proč nevydrží? No to já nevím, protože já stávám jako... No ne, záleží, kdy jde naposledy večer. V kolik jde večer pitbull? To záleží podle toho, když mám akci, tak já... Jo takhle, on je 2-3 dny doma, ne, tak... Ne, to nikdy. Tak to pak nevydrží. Nikdy v životě bych tohle neudělal, jako. Ne, já vlastně třeba, nevím, ve 12 vystupuju, tak 10 s ním jdu ven a pak ještě třeba ve 3 hodiny ráno, když se vrátím, tak s ním jdu a pak třeba v 8 stanu a už jim louži prostě, takže jdu okamžitě hned ven, aby se nevydrží. To není, že nevydrží. To je taková povaha. No si říká, ti ukážu jako... čepičáři, ale... No já nevím, no. Jemu to jedno. Jemu to jedno asi. No a prosím, ještě abychom to zrekapitulovali, tak vy jste byl třetí na Superstar, že jo? Uh-huh. Ale vlastně jste se tak jako z nich prosadil asi nejlíp. Tak je tam Aneta určitě, to je... Aneta a vy. Ano. A jak to teďko teda vypadá s takovým zpíváním mladýho člověka, který vyhraje
nebo dobře dopadne v takový soutěži? To záleží na tom, tak jiný vlastně, který vyhráli tu soutěž, tak vlastně teď už se skoro ani neživej tou hudbou, takže tam je i o štěstí, tam je o tom štěstí a zároveň o tý, jako, já jsem vlastně pracoval hned na první desce, potom jsem udělal hned za rok druhou desku. No a vlastně navázal jsem na to a hned jsem těm lidem něco jako nabídl novýho zase ode mě, jo. Takže to bylo prostě důležitý. Ale vlastně deska to taky je, to je vlastně důležité, abyste dostal do rádií, ne, a tak, protože samotná deska to taky není žádná výhra, že jo, dneska. To je jako pravda, ale skopírujou všichni. Ano, to je pravda, ale tak tam jde o to hlavně, aby lidi věděli, že co děláte novýho a je o tom, že vlastně mladí lidi nemají teď peníze na to si kupovat desky a ten... No tak jakoby... takhle, oni je nepotřebují, protože to skopírujou. No, to je pravda, no, to je pravda. Tak proč by si kupovali desky, když mají zadarmo, že jo? Tak tam jde o to, jako když si koupíte knížku, tak to chcete i s tím originálním obalem kompletně, že jo? No a to musí jenom, nějakej... Že si to vytisknete z internetu, tak to je to já samý. Já vím, jako... musí kvalitní autor nebo něco, ale takhle písničku, no tak je, přece... to jako nikam narážíte. Takže bych říkal, já chci mít toho ISU doma, proč si pustím tak písničku? Tak by ne, možná, no, ale já nevím, tak to beru jako... Ne, že písnička jim stačí ten zvuk přece. A já nevím, co tam, co se ptáte teda furt, jako. Já se neptám, já se ptám, jaký to je, když jako takovýhle mladý zpěvák chce se živit zpíváním, tak jak to dělá? Dobrý, funguje to. Jo, už tak si odvětrejte. Ale český text, když třeba, tak si ho necháte napsat, nebo si taky píšete sám? Český text většinou si nechávám napsat, protože... Jo. No, ta angličtina se líp skládá většinou. No tak, on je to tam trošku všechno jedno, že jo, v angličtině, ale v té češtině to, ne, to pak drhne. To není pravda, no jako, myslím si, že v angličtině je taky důležitý určitě příběh a je důležitý, o čem zpíváte, ale... No tak v Česku není to tak klíčový, jako když se zpívá česky, že jo? Ale zase na druhou stranu třeba Monkey Business nebo takovýhle suprový kapely zpívá anglicky a nikdo s tím problém nemá, jako... Ne, já akorát. Vy, to taky to není pro vás, ta hudba. Jak to víte? Jak to víte? No, to poznám. Jo, no. Podle čeho to poznám? To vypadá, že se vám to zhoršuje rapidně. Ne. Se mi tam dostává vzduch právě. To ne, ono vám tam svítí dole světlo přímo na kebulku a je zlé. A co myslíte, že je hudba pro mě schválně? Já nevím. No ne, tak říkáte, že to poznáte, tak co tak typněte, co je pro mě? Co posloucháte? No to řekněte vy, říkáte, že to poznáte. No já se, tak dobře, tak já nevím, tak... Zkuste to. Proč se díváte na ruce? To taky hodně jako napoví, no. Ruce napoví? No, já myslím, že nějaký Big Beat, jak jste asi takový to pivečko, knedlíčky, to je vaše. Znáte ještě nějakého jiného staršího chlapa, než jsem já? Jo. Co váš tatínek má rád knedlíky? Tatínek má... Ne, můj táta ne. Můj táta nemá rád knedlíky, on nemá rád vůbec... A vy myslíte, že já Big Beat, jo? A jaký Big Beat? Asi? Jo, nevím, to... Znáte nějaký Big Beat? Nějaký oldschoolovej hodně asi. Oldschoolovej, jo. No jak jinak, typněte schválně. Já vůbec nevím, já tohle moc neposlouchám. Tak jste říkal, hele, že to poznáte, no to poznám, ale jednou jste jako... skončil u knedlíků, tak že? Co, no tak to napovídalo. Mě by zajímalo, na jakou muziku mě typujete, možná bude hned Rvačka zase. Já nevím, no, to je fakt jako... nějaký Kamelot nebo něco takovýho. Ježišmarja. Tak vy to máte v slušném stádiu. Já, že poslouchám nějaký Kamelot, jo. Tak já nevím, chtěl bych typl, tak já typu, já nevím, třeba ne. No ale ne, takhle třeba brzy, já bych se Britney Spearsu, já fakt nevím. Jako. Ježišmarja. Znáte ještě nějaký jiný prostě tělesa hudební, než Spears a Kamelot? To já nevím. To je hrozný. No takhle mě tady ještě nikdo neurazil. Ne, to... Ale ta čepice to vysvětluje, no nic. Já nám teda teďko tady zaspíváte, jakou písničku jste říkal? Až zastavíme čas. A je to R&Bčko? Je to R&Bčko, je to no vlastně proto, od Viče a Viče jako hiphopovej skvělej prostě. Jo, já už toho hiphopu mám plný zuby. Tak. Jo. Pro mě to stará moda, no ale tak když... Tohle je měkký. Je to měkký? Je to měkký. Tak to mě uklidňuje. Tady to jde. Zamerisa! Čas a začnem se líp dívat, tak uvidíme z nás, co jsme vidět nechtěli. Oh, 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 oh.
hráči tě prosí, aby mohli v klidu spát. Tenhle dole tě skolí, jak tichá slova suše. No možná trochu to bolí, ale nemusíš se bát. Až sestavíme čas a začnem ten svět vnímat, tak pravda kolem nás se nále promění. Až sestavíme čas a začnem se líp dívat, tak uvidíme z nás, co jsme vidět nechtěli. A cestou tak dlouhou, že ji nestačíme znát. A přízraky noci se bloudí krajinou našich splínů. Jo, pod vyšší mocí si nakonec nám sami začnou znát. Dívat, tak uvidíme z nás, co jsme vidět nechtěli. Break it down. Take it up. Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Křížek. Pan David Křížek, jak mám správně říct to, co děláte s těma jachtama? Tak námořní jachtař. Námořní jachtař. Já bych tady abrakadabraka. Jasně, jasně. Vy jste nám přinesl nějaký drobnosti, to od vás hezký. Tohle je moje denní strava. Tím se živím na moři. Tohle je denní strava. To je ze závodu do Brazílie, kdy mě zbyla. Teď jsem jel do Karibiku. A to jste hodnej, že to, já se, jste já mi to přines. Tady koukám, že je ta nástěnka. Tohle. O, tak jsou i tohle, sušenky. To je snídaně. Tohle je co? To je dehydrovaná strava. To je dehydrovaná strava. Počkejte, tak tohle je vaše jachta? Tohle to je, jo, s tím pak jsem měl to pustíme. S tím jste byl v Brazílii? Hmm. Trošku malý na Brazílii, takhle jako na cestu, ne? Tak já jsem tam jel sám, tohle to je z tréninku, kde jsme byli dva, ale... Počkejte, a odkud jste vyplouval, ale? Já jsem vyplouval z Francie. Z Francie jste plul do Brazílie, z jak dlouho jste tam byl? Měl jsem to s mezi zastávkou na Madeiře, tak jsem to měl asi za 27 dnů. 27 dnů. A to jste byl 27 dnů sám na moři? Byl. A co psychika třeba? No já, jako docela jsem to zvládnul, já jsem myslel, že osamělí mořeplavci, že jsou úplně blázní a nakonec, když jsem si to vyzkoušel, tak to není tak zlý. To jste vy tady? Jo, jo, jo. A teďko třeba děláte co? Teďko šteluju to oplachtění do maximálního výkonu, aby to letěla co nejrychlejší. Aha. No a dobře, čili vy si ráno chytnete vítr, jo? Já chytám vítr neustále, i během spánku se snažím, aby to jelo. Počkejte, já si
koukal, tam se nedá spát jako 8 hodin prý. No, spíš se ve 20-minutových intervalech. Spíš se ve 20-minutových intervalech. Ale zkoušel jsem i 10-minutový, ale to už jsem měl halucinace, tak jsem toho musel nechat. Pardon, jakože jste 20 minut zhůru, teda 20 minut spíte a 20 minut zhůru, 20 minut spíte. Oni jsou to spíš dloby takový, takže 20 minut spánek. Jo, tak to spánek, znám, ale to když minuty. Mám, tak si jdu lehnout většinou. 3 minuty kontrola lodi, kontrola rychlosti, něco se tam změní a potom zase 20 minut spánku a spíš se zhruba. Šmarád, je to příšerný, jak tam šplouchá půl. Kdo to vytře potom? To ono to uskne potom, jak se sklidní hladina. No a co když je bouře? To je horší, to je, to se pak s člověkem hází hodně a já mám no, i mozkou. Nebojíte se tam? Jo, bojím. Jo. Bojíte se, tak už to děláte? Tak je to výzva, no. Podívejte, tycho, jak se to naklání, to je šílené. Jo, to je můj kamarád Holanďan, kterýmu se tady nepovedl ten manévr trošku. No tomu nevyšlo hodně teda. Mně to jednou nevyšlo ještě víc, že jsem se dostal i s... Ale on to srovnal nakonec. Nakonec se to povedlo, no. No tak to vyhrá. Jo, to je teďko z toho posledního závodu. Tohle. To už je větší loď, teď jsem měl na 10-metrový, to už bylo. Jo. A jeli jsme ve dvou, takže to už byla pohoda. Teď jste jeli ve dvou a to je mistrovství světa, nebo co to je? Tohle to je vlastně největší závod na světě, co se jezdí na One Design lodích, kdy všichni mají stejný vybavení. Aha, že mají všichni stejný. A tohle to se teda plulo odkud kam? Tohle to se plulo taky z Francie, z Británie do Karibiku. Bez mezi zastávky. Bez mezi zastávky. Na mezi zastávka vypadá jako, že to stojí bez větru chvíli. Ne, to jsme při tom závodě předtím, tak jsme stavili na Madejře na jeden týden. Se někde zastavíte, aha. No a to vy, když jedete třeba na 27 dní, tak máte 27 balíčků. No já teď jsem měl vlastně rekord obou dvou těch závodů, tak byl 19 dnů, takže jsem si vzal jídlo na 22 dnů. Poprvé jsem ten rekord překonal, takže jsem dojel spokojený a najeděný. A po druhý, tak jsem to trvalo místo 19:25, tak jsem dojel docela hladový takový. A třeba. No. A tohle dehydrovaná strava, čili to ještě... si jako nasypete do obličeje a pak to zapijete vodou? Ne, to mám tady takový speciální vařič. Jo, aha. Tadyhle to roztrhnu, naleju, počkám 7 minut, pak si přečtu, co to je. A to by mohlo být dobrý na chalupu pro mě. To je výborný. A kde se to kupuje? To je v nějakých potřebách pro mořeplavce. Pro mořeplavce, pro horolezce taky. A pro horolezce taky. No a teďko, vy když třeba takhle plujete teda, tak řízení a všechno spaní, všechno je na vás, jenom jste tam sám. A co rozhodčí, nebo jak to kdo kontroluje? Tak my na té malé lodi jsem stejně neměl motor, takže tam nebylo jak švindlovat, takže jsme bez kontroly. Jo, švindlovat se dá jenom, no, jako trasa to nehraje roli u těch závodů. My jedem stejně nejkratším směrem, jak to jenom no, jak, jde. Co tak... to je možný? No a třeba navigace? Ten první závod jsme jezdili bez možnosti komunikace s pevninou, takže jsme neměli žádný satelitní telefony a jeli jsme prostě jenom na svý umění. Jako podle kompasu teda. Tak, tak. A jak jste si jistý, že jdete dobře? Tak já jsem měl GPSku bez map teda, mapy jsou zakázané tam, takže musíme vynášet pozici do papírových map a navigovat klasickým způsobem. A to je člověk poměrně si jistý tím. Jo. No. A co třeba žralok nebo něco takového? No, ze žraloků já mám fobii. Máte fobii a proto takhle jako? No, proto jezdím na lodi, proto neplavu, že jo? No ne, ale tak kdyby bylo něco, nebo byste si potřeboval na chvíli vylízt lodi opravit jí, tak... Já vím, no. Tak to se budu furt otáčet a bude mi v hlavě znít ta hudba z čelistí a... Jo, a když vy máte takový ty hloubkoměry, nebo co tam to je vidět? No tom, není to vidět, já nemám přímo ten radar, ale mám hloubkoměr a vím, že třeba pode mnou 5 kilometrů a ono to začne pípat, že něco tam je. Že je něco pod lodí. To je takový trošku nepříjemný. No, kdyby se to zvedlo, že jo? Tak já jsem měl velrybu 5 metrů od lodi, tak to byl takový zvláštní pocit, ale... Jako ona jela vedle, nebo jste... Jela vedle. A oni takhle chvíli jedou vedle, jako jo? To byl slabý vítr, takže nebyl žádný zásadnější problém, ale kamarád do velryby naboural v plné rychlosti. To musí být nepříjemný. Ale mi se potopil, a protože... Ale jak ona reaguje, když se do ní nabourá? Byla v pohodě, jako... Tahle ta jela. Narazil. Nazdár. Tahle byla v pohodě, no, ale nedá se obecně asi říct, že vedli by se jako v pohodě, myslím, když se to bouda. Ještě není úplně prozkouman ta psychika, takže... No, ale ona kdyby od toho práskla... Tak by byl problém, no. A ještě mi řekněte, když takhle jedete, tak jaký mám počítat nákladama zhruba? Tak podle toho, jakou si vezmete lodičku, já jsem měl jednou přes Atlantik na 6-metrovým nafukovacím katamaránu a ty náklady tam nejsou opravdu moc velký. Já bych jel na nafukovačce jako do Jižní Ameriky, jo. To bych vám nepřál. A naboural bych do Verliby a bych mě... Ne, ta gumová madrace se odrazí, to je v pohodě. No ta se odrazí a má si pechí hrát, ale... Mohu takhle...
A nebo budu na tom proudu hor, jaký neznámej tam se točit v bezvětří. Takže ono to vlastně jde velmi komfortně. To se dá přeci v sudu prakticky, akorát to díl trvá. A akorát to nikdo neví, jo. Ne, trošku díl to trvá, no. No jak by to tak v sudu trvalo, teda? To se mi zdá varianta pro celou rodinu točit. Vzali děti. No ne, ale to znamená, já když si vezmu nějakou loďku, jak mě to tam dotáhne samo? No. Akorát ale si pak přiletím zpátky, jo, ale... Chce to tak někde u těch kapverských ostrovů hodit ten sud do té vody, vlézt si do něj a... No ne, nehrozí, že mě to otáhne někam úplně mimo všechno a tam budu trčet? Trošku, když přijde nějaká bouře s protivětrem, tak by to mohlo zdržet na jednom místě, ale... Ne, ale potom... že bych dojel do nikam, že bych tam trčel někde na oceánu uprostřed. Vždyť já vždycky vidím, že volají letadla, hledají, ale jak se jim to teda stane? No, protože oni pospíchají k tomu z břehu zbytečně, no. Jo, ono je v tom, že pospíchají. No, když si člověk řekne, až dorazím, tak dorazím. A vytáhnu další sáček, ale... David Křížek! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stanu. Buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Na večírku anglické katedry se děly věci. David Duchovny v hlavní roli amerického seriálu Californication. Za chvíli.